S kamerou za školou jsme se dnes vypravili do základní školy Rokycany, ulice Míru, která se nachází v centru Rokycan, kousíček od náměstí. Na první pohled vás tato škola upoutá svou nově citlivě opravenou fasádou. A jakmile do ní vstoupíte, tak trošku možná zazávidíte dnešním dětem, že mají možnost chodit do tak krásné školy, kde nás vítá paní ředitelka Hana Šlégrová. Dobrý den. Dobrý den, já vás vítám v naší krásné škole. Jde o nejstarší budovu vzdělávací instituci v Rokycanech a tahle budova byla postavena v roce 1898. Nacházíme se ve vstupu do školy. Sem vchází děti, když přijdou, a je to vlastně nově vestavěná bezbariérová šatna, která byla postavena mezi roky 2008 až 10 během celkové rekonstrukce školy. V této škole se musí děti cítit jako na zámku už jenom proto, že každé dítě má svoji skřínku na zámek. Filip na mě nevyplazuje jazyk, ale ukazuje mi jazyk, který zvládne spoustu jazyků, neboť? Neboť se nacházíme v jazykové laboratoři, moderně vybavené učebně, a můžete tu vidět i interaktivní tabuli, a tu najdete v každé naší třídě. Karolina nám dělá výjev, pořádnej Karolino. Ještě přidej. Pust. Znáte chemické značky? Já znám jednu. AU. AU. Ale přátelé, AU tady určitě říkat nebudeme. Tady nikoho nic nebolí. Naopak se tady moc dobře učí chemie. Chemie se učí v odborné učebně chemie a fyziky a právě jsme svědky toho, že 8. třída přímo při výuce dělá pokusy s naší paní zástupkyní chemikářkou. A teď předpokládám, že nás poinformujete o výuce informatiky. Nacházíme se v moderní, nové počítačové učebně. Byla udělaná v souvislosti s rekonstrukcí v těch letech od 2008 až 2010. A výuka informatiky klasicky od 5. třídy, ale trochu navíc na druhém stupni v dvouhodinové dotaci. Milí diváci, tady člověk zjistí, že se tady naučí zpívat i ten, kdo neumí. Kde jsme, paní ředitelko? Nacházíme se v hudební výchově, tedy přímo v učebně hudební výchově a na hodině třídy, která má zaměření na hudební výchovu. A máte pravdu, dá se říct, že naučíme zpívat opravdu každého. Takže z toho může vzniknout i sbor všech těch, kteří umí zpívat, jak se jmenuje? Je to pravda, máme tři sbory. Máme šumíky mladší, to jsou děti z první, druhé třídy, šumíci starší jsou třetí a čtvrtá třída, právě jedna část je tady. A za dveřmi už se dokonce připravuje sbor třetí, a to je šum od 5. do 9. třídy. Takže teď si budeme tady šumět, přátelé, na to, jak to umí. Tady v Rokycanech vedou děti nejenom k hudbě, ale i k četbě. Nacházíme se ve školní knihovně se spoustou krásných knížek nejenom do výuky, ale děti si zde mohou i sami půjčovat. Nahraj! Nová tělocvičná v základní škole Rokycany rozpohybuje každého. Dokonce i mě. Je nově postavená, má krásně moderní gumový povrch. Když se nadechnu ve školní kuchyňce, musím říct, že to tady voní cukrovým. No, to bude pravděpodobně tím, že některá třída asi pekla nebo vařila. Tady jsme ve cvičné kuchyňce, která se využívá na zpestření výuky praktických nebo pracovních činností, a možná ještě něco i uvidíme. S dovolením, děvčata. Musím říct, že to umíte, že na to pečivo tady nepečete. Jak se vám líbí v družině? Hezky. Je to tady prostě hezký.
Tak jste to slyšel, je tady hezky. A víte proč? Protože je to tady opravdu hezké a děti mají svoje družiny, máme 3 oddělení, bohužel ještě ve třídách, ale příští rok, kdybyste přišli, už najdete nové třídy na půdě a družiny budou úplně samostatné. A nyní se paní ředitelky základní školy Rokycany ulice Míru, paní Hany Šlégrové, zeptám, co dodat závěrem. Co dodat závěrem? Musíme se pochlubit, to by bylo to nejdůležitější. Jako jedna z mála škol v celé republice máme mezinárodní certifikát vzdělávání společnosti IES a v tomto školním roce jsme dosáhli ratingu B, což je vlastně druhý po Ačku nejvyšší stupeň. A je to hlavně díky tomu, jaké máme vzdělávací programy a zaměření naší školy. A to zaměření školy je také unikátní. V celém okrese nenajdete jinou školu se zaměřením na hudební a výtvarnou výchovu a ještě estetiku, než je ta naše škola. A díky všem těm našim šikovným žákům jsme už po 2 roky, co tady řediteluji, získali krásná umístění za nejúspěšnější školu v Plzeňském kraji. Bylo to nejprve 3. místo a za loňský školní rok jsme získali dokonce 2. místo. Takže jste jedničky. Dá se říct, že ano. Ale proč? Protože máme fantastické děti, fantastický kolektiv kantorů, bez kterých by to vůbec nešlo. A myslím, že nám to všem báječně klape. S kamerou za školou. Dnes v Rokycanech, v ulici Míru. Takže mír v duši všem žákům, kteří sem chodí, protože opravdu mají důvod ho tam mít. Mějte se hezky a příště. Naschledanou. U nás.